Nastavení českého a anglického jazyka. Nemáme na mysli klávesnici, máme na mysli, aby počítač rozlišil, aby odlišil, která slova jsou česká, která jsou například anglická, a neidentifikovali jako zde, jako chybu. Protože anglicky je to možná dobře, musíme se o tom přesvědčit. Jak budeme postupovat? Vytvoříme si makro, které bude nastavovat anglický jazyk. Kdykoliv já stisknu Alt Q, tak počítač bude vědět, že toto slovo já považuji za anglické a on ve slovníku zkontroluje, jestli je to pravda nebo ne. Takže pomocí nástroje, makro a záznam nového makra se dostal do dialogového okna záznam makra. Jestli je ještě neznáte, brzo se je naučíte. Napíšu název makra anglicina. Napsal jsem to z určitých důvodů bez diakritiky a řeknu, že pomocí klávesnice chci toto makro spouštět. Takže pomocí klávesnice a stisknu Alt a přikladnu Q. Alt plus Q je zkratka, která bude vyvolávat vždy angličtinu v mém počítači i ve vašem. Dám přiřadit. No a vidím, že tedy jsem dosáhl toho, že zkratka je uložena. Tady bych si s tím mohl dále ještě hrát, kam změny uložit, ale nechte tady normál, protože nebude vadit, když v kterémkoliv dokumentu bude toto makro fungovat. Zavřeme. V této části obrazovky se mi objeví informace, že záznam běží. Tady mohu ten záznam ukončit. Co to je makro? Je to schopnost opakovat mé příkazy, schopnost opakovat postup, který jednou nastavím. A nastavuji ho teď. Nastavím ho tak, že zvolím nástroje, jazyk. A tady vidíte, že normálně on rozlišil počítač, že píšu a já mu řeknu, tady to je anglicky. Dám OK. No a od této chvíle on ví, že jsem pracoval s angličtinou. Ukončím záznam makra, označím si slovo systém a zkusím Alt Q. Vidíte, on poznal, že se jedná o angličtinu, že to tedy není chyba. Znova označím anglické slovo Alt Q, není to chyba. Opět poznal, že se jedná o anglický jazyk.